Dar, tady Staroida. Mám tady další video. Dneska už po cestě do práce. Ještě včera večer, když jsem koukal, nebo když jsem připravoval to svoje včerejší video, vydával jsem ho po půlnoci, tak jsem si říkal, tyjo, jestli vůbec budu mít nějaký nápad, co točit dneska. Protože jako ono mít každý den video nějaký není zase tak úplně jednoduchý. Respektive ono to jde, ale už to může být pak vytahaný z paty a to by nemuselo být ono to, co by se mě líbilo. Zároveň chci to dělat tak jako na půl furt improvizovaně, respektive mluvit o tom z patra a to musí být něco, co mám už trošku v hlavě najetý a s tím si poradím. Ale nakonec se mi to vylouplo pěkně, protože včera, jak jsem byl v Praze, tak mimo jiné jsem se tam sešel s kámošem, zdravím Shogune a zasvěcoval jsem ho do YouTube, jo? Je to kluk trochu mladší než já a on jakoby tvrdil, že se začíná ochomejtat kolem YouTube, jo? Ale už prostě taky takový tý starší generace, takový předmileniálovský. A on ví, že dělám YouTube, jo, taky občas myslím hodně nějaký like, takže koukej mi dát lajky tady. Ale když jsme se o tom začali bavit, tak jsem zjistil, že on o tom YouTube ví jakoby kulový, takže jsem mu začal o tom vyprávět. A to je to, co mě přivedlo na tohle téma, takže první část je o tom, co jsem mu já vyprávěl, a to tady trochu zrekapituluju. A zároveň mě nad tím napadly nějaký další body, který na přeskáčku nějak vemu, buď to řeknu najednou všech, jakoby tak, jak to mám po pořadě, nebo budu skákat, to je celkem jedno. Taková ta nosná myšlenka toho kámoše Shoguna byla, že jakoby se divil, jak to, že ty youtubeři mají takových jako tuny těch slínutí, že na to kouká tuny těch lidí. Dvě věci, jo, přitom, protože on to posuzoval podle těch jediných youtuberů, co do té doby jakoby z těch poznat. A on bohužel začal koukat, nebo všiml si nejdřív youtuberů typu nějakých beauty vlogerek a nějakých prostě Denisu TV a těchto prostě teploušů, který dělají o ničem videa, který jakoby opravdu, když se člověk na ně podívá, jako nezaujetě nebo nějak jako objektivně, tak jsou dost jako chabí, no. A on to taky tak tvrdil, ty videa jsou ohovně, jak to, že prostě tam můžou mít na tom prostě takových odběratelů a zlínutí. A já mu říkám to hlavní, že prostě na YouTube koukají děcka, že jo. A ty jsou schopní zakládat si třeba 20 účtů, aby někoho podpořili, Viz Gogo a jeho miliony odběratelů, ale nízký zlínutí. Nebo jsou schopní na to koukat, já neopakovaně, sdílet si to mezi sebou, baví je to, prostě baví je steak a jeho trapní vtipy a topy a takovýhle jako nesmysly, no. Takže to jsem mu prostě hol takhle musel komentovat. Ale zároveň jsem mu začal říkat o jiných youtuberech, který podle mě za to stojí, že jo. Vypích jsem mu Pstruha, na kterýho koukám hodně. O Stigurovi jsem mluvil, když se mě ptal, kdo třeba má nejvíc teda odběratelů u nás, že jo. Tak jsem říkal Jirka Král Čechá, Gogo na Slovensku, snad jsem to nepodělal. Dobře, koukne Jirku Král, ty 800 tisíc. A já říkám, no jak se podívej na Goga ještě, a přes milion, že jo. O Míšovi jsem mu říkal, ten má vlastně nejvíc odběratelů u nás, no. Jo, že byl první, kdo dokázal jako extrémně prorazit v zahraničí. Nad Míšou jsem mu vysvětlil lajky a dislajky, jo, že nezáleží na videu tolik na lajkách a dislajkách, ale hlavně na views. Jo, i co se týče nějakého jako síly toho kanálu, známosti, ale i případně nějakých výdělků a tak. Jo, a ty lajky a dislajky hrajou tu roli, že když se podaří vyvážit jakoby jejich poměr, tak vzniká jakýsi kontroverzní video, který generuje spoustu komentářů a spoustu zase dalších views. A to je jakoby ten klíč, jako mít tisíce lajků a žádný dislike je asi taky fajn. Taky to funguje, taky se to ty lidi vlastně nazdílej, jo, ale je to prostě jiný ten druh tvorby. Jo, a třeba ten můj druh tvorby, nebo to, co mě přijde takový zajímavější, je, když ten člověk zastává nějaký jakoby osobitý názory, ne úplně radikální, ale prostě jakoby hraniční ve smyslu, že jsou jakoby jednoznačně nějak polarizovaný, jo. Nejsou takový šedivý jakoby na obě strany, což já velmi dobře dokážu, ale zároveň dokážu tuhle tu šeť rozdělit přesně na ty dva úhly a prezentovat jeden z nich. A tím pádem prostě, když mám nějaký silnější názor, víc, že Kajínek je prostě grázel, kterýho bychom neměli nějakým způsobem uctívat, nebo že když je atentát v Manchesteru, že se prd děje a tak. Tak to jsou takový názory, které můžou někoho prostě nějak vytriggerovat a někoho zase potěšit. Jo, ale třeba se zase ptal Shogun, kolik, nebo jaký je youtuber, který má jakoby strašně moc těch lajků a nemá žádný dislajky, že jo. Hele, já tu YouTube scénu taky za stolik neznám, ale vytáhnu sem hnedka Taryho,
jo, na to taky občas mrknu, a který prostě má tu tvorbu úplně zaměřenou prostě na ty děti a funguje mu to. A vždycky do 24 hodin chci 50 tisíc lajků, jo, takže mu to tak pak dopadá, že tam má prostě 10 tisíce lajků a pár dislajků. Takže to byl zase ten příklad, jo. Takže takhle jsem ho já zasvěcoval do YouTube, ukázal jsem mu jiný YouTubery, na který se má kouknout. P2TV jsem mu říkal, jo, takový ty trochu ne úplně dětský kanály, aby jakoby nahlídnul i jakoby tenhle styl tvorby, jo. A on se pak divil, jo, trochu, když ho tak já jakoby uznávám nebo něco, jak to, že má jenom 56 tisíc odběratelů a ty mají 800 tisíc a miliony. Já mu říkám, no ale mrkni se, pstruh, když má 50 tisíc odběratelů, tak na každém videu má i kolem 50 tisíc zhlídnutí. Jo. To je to, o čem mluví on, jo. Že má víc views třeba než lec, který je mnohem větší youtuber, protože dávají méně často videa a nemají prostě tolik zhlídnutí, nebo jen občas vypálí nějaký virál, ale to je jakoby všechno. Takže takhle jsem mu to nějak vysvětlil. A zabředl jsem pak i do dalších témat, který teďka ještě nějaký proberu. Další bodík, co tam mám, je, že YouTube je super médium. Jo, jakoby komunikační nějaký kanál, ať už pro nějaký reklamky, kampaně, nebo čistě pro nějaký sdílení a sociální věci a tohleto. Kdo na YouTube frčí, hlavně ty mladší, tak jim to je, tak to chápu úplně přirozeně, že jo, nedivíte se mi. Jo, ale lidi, co YouTube neznají, tak tohle vůbec jako nechápou. Jo, nebo nevnímají to tak jako zásadně, jo, že by to bylo fakt tak obří. Já jenom za tu hodinu, co jsme se o tom bavili s kámošem, tak on úplně jakoby prozřel, že říkal, ty vole, to je fakt jakoby obří, to jsem vůbec nevěděl, no a je to přesně takhle. Ale tohleto super médium právě funguje jenom na té úrovni jako teď, jakoby pro ty hodně mladé děti a v těchto těch sférách, takový té zábavě. Jo, ale co úplně podle mě tam chybí, nebo kde je takový potenciál nevyužitej, je právě to, aby na YouTube koukali prostě starší. Já už se třeba považuji trochu za staršího, ale i třeba o něco starší lidi, nebo ty, co se teďka koukají, jsou mladší, tak samozřejmě někdy dorostou, tak třeba se k tomuto YouTube dopracuje, takový to, jak nikdo nevidí, neví, jak bude YouTube vypadat. Podle mě YouTube bude vypadat tak, že bude normálně regulárně tam dospělá jakoby zábava tohohle druhu. Jo, na západě jsou nějaký ten Casey, nějaký ten bloger z New Yorku, co má 4,5 milionu odběratelů a tak tam to jakoby frčí, jo. Nebo Nerdwriter, to je taky zajímavý kanál, takový jakoby hodně intelektuální. A taky to tam funguje, protože to je prostě v angličtině a užíví se i takovýhle jako specifický content. V Čechách to je asi těžší trochu, no. Ale podle mě to furt nevyužitý, akorát je potřeba se zaměřit na správný druh lidí, že jo. Čím jsou specifický děcka a mládež? Mají prostě kopu času a můžou prostě civět na YouTube nebo hrát hry, ale teďka koukat spíš na let's playery, že jo. My jsme byli mladí, tak jsme hráli hry, teďka se na to koukají. Mají kopu času, no, ale kdo z těch dospělých má ještě takhle hodně času, aby třeba to mohl trávit na YouTube, který už můžou být na nějakých sociálních sítích? Napadají mě dvě skupiny, důchodci, seniori, jo, který prostě taky se, když se naučí prostě s tím internetem, tak taky mají, chodí na mail, můžou mít Facebook a prostě se tím jakoby bavit, a YouTube je pro ně taky jako dělaný, to je strašně jednoduchý, pustíš si video a koukáš, jo, to je prostě dobrá zábava, to je taková poloviční televize. No a pak třeba matky, s dětma takový ty svobodný, ty prostě co obejvají mimi bazary a modrý koníky a různý všechny tyhle ty diskuzní servery, e-mimino. Taky jakoby tam můžou sedět dost často, jak který samozřejmě, a diskutovat tam mezi sebou, tak by takhle mohli jakoby fungovat i na YouTube, jo. To je jeden z důvodů, proč jakoby chci já mluvit i o nějaký výchově dětí a tohle, nejenom, že mě to jakoby silně zajímá, protože se tomu teď hodně věnuju, ale protože to může mít i takovýhle potenciál nějakýho jakoby slínutí, že to přinese prostě nějaký informace jakoby dost lidem z okruhu, který se na tom YouTube teď nepohybují, jo. Takže to je ono, jo. Právě proto s tím se pojí ten bod o tom, že YouTube je prostě to parádní médium, takovýhle komunikační. Tady souhlasím zase se Ptruhem, který jakoby říkal, že čeho se bojí na YouTube je, až si toho všimnou politici. Jo, teďka na YouTube zatím prostě ty politici moc nefrčej, jo. Ten Kazma udělal s Babišem video, Martin Rota dělal pro vládu nějaký video na udržitelný rozvoj, to už je docela dávno, ale teďka zatím ještě se toho nikdo pořádně nechyt, jo, ale až prostě vyloženě si zaplatějí politici, nějaký youtubery, aby jim dělali promo, to vůbec přece není těžký, protože ty i starší youtubery, ale na i starší, mladší, 18 letý klidně, tak můžou mít nějakou politickou preferenci, tak proč by prostě nepropagovali svoji oblíbenou stranu a ještě za to dostali nějaký keše, že jo.
Já třeba taky budu, až se budou blížit víc volby, až se k tomu dostanu, až budu mít chuť, už jsem to video jednou málem točil, taky budu mluvit o straně, kterou chci volit a který jako koho podporuji, jo, protože si myslím, že to je zajímavý, zase je to nějaký polarizující názor klidně, takže proč ne. Jo, takže o tom chci mluvit, ale až se chytnou toho ty politici, tak to bude taky jako plná průtrž najednou. Podobně to bylo v Americe, že jo, kde prostě youtubeři podporovali Hillary Clintonovou a tak, jo, tam to prostě bylo regulárně už zapojený do kampaně, protože to YouTube je fakt úžasný médium, rychle sdíletelný, prostě komunitní, je tam obrovská už teď ta uživatelská základna, děti tam můžou přivít svoje rodiče, je to prostě strašně, strašně jednoduchý. To bylo to hlavní nosný, ještě přehodím dva bonbonky, jedna věc je, že i když je YouTube teda super médium, tak sebou samozřejmě má ty stinné stránky. Jedna z nich je prostě ta komentářová stoka, která není tak hrozná jako třeba pod diskuzema na zpravodajských serverech, ale prostě to, co dokážou vyplodit prostě komentátoři v těch komentech, je fakt cíla, jo. Nedivím se lidem, kteří prostě hejtují youtubery nebo tu YouTube scénu. Nedivím se lidem, kteří prostě zakazují komentáře, lajky, dislajky, nebo to už pak nečtou, nebo se na to vykašlou, nebo je to prostě úplně znechutí. Protože taky se tam kupují prostě názory, které jsou prostě tahané někde z řitě a prostě to, jako je to úplně bezpředmětný. Taky věci přece psát na internet, ale ty lidi, co tam pod tou anonymitou, ani ne třeba pod anonymitou, ale takovou poloanonymitou, něco jak na Facebooku, to tam prostě začnou sázet. Já mám 60 odběratelů skoro a už se mi to taky jako začíná dít, že tam prostě občas někdo vyplivne nějaký žblept a nesnaží se o něco víc, jakoby. Tak samozřejmě, čím víc komentářů, tak super, jo, jakoby, co se týče zase nějakého šíření a tak, ale já bych stejně byl radši za nějaký konstruktivní komentář, který když už jako do mě jde, tak ať aspoň má nějaký smysl, něco jak ve videu na Kájínka, kde tam jeden zastánce Kájínka mi tam přišel a začal mě tam komentovat, ale jakoby v pohodě, sice mě nějak, jo, on začal taky jakoby nějakou jednou větou, jenom takovou jako replikou a já jsem mu teda odpověděl, tak to se nemůžeš na nic lepšího nebo něco takového, tak pak začalo, jakoby začali jsme argumentovat a diskutovat spolu, tak to aspoň má nějaký smysl, ale ne jako nějaký žblepty jako ty jdi do prdele nebo vyser se na to a takovýhle jakoby hlášky, který ani když bych nebyl super prozíravý, tak si ani nedám do kontextu, co tím ten člověk chce říct, jo, na co se mám vysrat, jo, na ty jeho komentáře, nebo na natáčení videí, nebo na kazmu, nebo na co konkrétně, jako jo, tak aspoň lidi přemýšlejte hlavou těch komentářů a přemýšlejte hlavou a zkuste aspoň naformulovat nějaký jakoby názor, který aspoň nějak sám o sobě nějak jakoby stojí, no. Ale jak říkám, furt to je na míle a prostě řádově lepší, než co jakoby je za stoku prostě v komentářích pod článkama na internetu, jakoby diskuzníma, a to já, teda zpravodajskýma. A to já třeba čtu hodně aktuálně CZ a tam to možná není tak hrozný, ale nějaký novinky CZ, tam to je prostě jako masakr, že jo. Tam se jde člověk podívat jenom, když si chce fakt jakoby takhle masochisticky jakoby potrápit svoje nějaký jakoby takový pozitivní pohled na svět. No. Tak a poslední téma, to je taky ale pěkný, ten bombonek, no já jsem říkal dva bombonky a potom jsem se rozkecal. No. Poslední věc, co jsem říkal zase tomu kámošovi, a to je podle mě dobrá věc, kterou může být i pro vás nebo pro nějaký vaše známý, který třeba chcete, aby se na YouTube začali dívat. Jo, mám tady takový krátký návod, jak začít sledovat YouTube, aby člověk jakoby do toho proniknul. Jo, protože když se člověk teďka o to otře, kdo nezná YouTube, někdo starší třeba, tak co ho hnedka pohltí je to, že těch YouTuberů je prostě záplava, těch videí jsou tisíce a statisíce a miliony. A jakoby na co se koukat, jo? Já když jsem se právě o tom bavil s tím kámošem, tak on začal koukat na nějaký ty vlogery a ty holky, co natáčí prostě hauly a tohleto. Těch je taky kopec, že jo, a teďka jakoby sledovat to, nebo pak je druhá zase větev těch jakoby reakčních kanálů, pak jsou let's playeři, pak jsou různý jakoby, co dělají jakoby kvalitní filmařský videa, jako Bender a podobně. A na co se jakoby koukat a jakoby v který chvíli já už vím, že jsem ten YouTube poznal, jakoby jak k tomu přistoupit, jo. A tady doporučuji jednu věc a to je to, když chci poznat YouTube, tak počítat s tím, že to bude trvat dlouho. A že nesmím prostě tlačit na pilu. To znamená, klidně začít ten YouTube sledovat odkudkoliv.
a jít na to pomalu. To znamená, vidím nějakého youtubera, zaujme mě, tak zkouknu nějaký jeho videa. A koukám, co mi YouTube třeba doporučuje vedle toho, jo, vpravo panel doporučený videa, když si pouštíte video, takže tam hned jsou nějaký další, tak mě tam něco zaujme podle názvu, tak prostě na to kliknu, když se mi to nelíbí, tak za 3 vteřiny to můžu vypnout, že jo, no, za 3 asi to nestihneš. Ale takhle, takže klidně si dát na čas a motat se kolem nějakého jednoho segmentu youtubera a tak jakoby objevovat postupně. Já jsem taky takhle začal, nevím, jakým způsobem jsem prostě narazil na Fetipilova, tehdy ještě, když byl v Třebíči a začalo mě to bavit, tak jsem začal na něj koukat a skrz to jsem občas narazil na nějaký jiný kanál, že jo. Protože jsem tam on někoho třeba mohl zmínit, ale on vůbec jako takhle nereaguje, že jo. Pak jsem v nějaký chvíli jsem se dostal na Pítu a v tu chvíli jsem mi jakoby ten YouTube víc otevřel, protože on reagoval na jednotlivý youtubery, ale spíš tahal děcka a tohle to, že jo. No a takhle postupem času jsem jakoby to začal objevovat a v určitý chvíli přišlo jakoby to prohlídnutí, jakoby že člověk už má pocit, že tomu YouTube rozumí jakoby docela naplno, no. Jo, ale trvalo to, já nevím, 2 roky třeba, nebo 2-3 roky, takže nebát se toho, že to je tak obří. Jo, to platí asi pro jakýkoliv obří problémy. Jo, nesnažit se pochopit ten celý komplex najednou, ale udělat ty první malý krůčky, krok za krokem, teďka se tomu věnovat den, tomuhle den a časem jakoby člověk do toho pronikne a ty věci, které jako se mu líbí, tak je najde a postupně si může začít věnovat. A pak už jakoby pochopí ty principy, tak může začít třeba aktivně vyhledávat a nějak s tím začít pracovat. Takže to by bylo všechno. Koukám, že video už začíná být docela dlouhý. Já doufám, že se vám můj přírodní záběr tady s krovíčkama a s automa v pozadí líbil. Budu s tímhletím experimentovat, i když v autě nemám moc uchytů, kam bych jako telefon pověsil, ale docela se to dá. Pokud považujete tohle video za přínosný pro nějakého svého začínajícího známého na YouTube, tak mu to pošlete. Nebo z toho převezměte nějaké moje názory, nemám s tím problém. Lajkujte, dislajkujte podle toho, jak se vám to líbilo. Můžeme na tohle téma i samozřejmě komentovat, nebráním se tomu. Zas mi dneska přibyl další odběratel, proto se blížím ty 60, takže pokud na to kouká někdo, kdo mě neodebírá, tak se podívej na ostatní moje videa, zjistíš, jakoby o čem to tak nějak zhruba je, čemu se věnuju, budu se věnovat i víc tématům. Když tě to aspoň trochu zajímá, když tě zajímá, co budu točit příště, tak ten odběr dej klidně na chvíli, pak ho zase zruš, nemám s tím problém, ale zkus to se mnou a uvidíš, jestli prostě takovýhle kecal, jestli jakoby ti může něco dát do toho života mimo YouTube. Jo, takže to by bylo všechno. Díky za pozornost a já valím do práce. Zdar.